Jak vidíte, začíná poměrně rychle gestikulovat. Ta gestikulace, jak vidíte, nabírá na intenzitě. To znamená, je to naprosto nepřirozené. Ta obrovská gesta, to slouží k odvedení pozornosti. To je ze základních principů triku každého manipulačního hmatu. A tady se úplně sprostě naklání pod stůl, ano. Takže tam by mohl ne zaměnit malý diamant, ale tam by klidně mohl zaměnit i tenisový míček. To znamená, že tam je evidentní, že tohle to nebyl normální zákazník, normální obchodník, ale byl to opravdu velice zručný mistr manipulačních hmatu. To je evidentně jasné. Ano, takhle musel někde nabrat z oděvu. Ano. To pochopitelně křtil hřbetem ruky, jo? Potom si tam pomohl takovou základní zásadu, to učí mi malý dítě na kouzelnickém táboře, že mohl si na to i ukázat. A když se na ten diamant ukázal, tak je to zcela přirozené. Něco schovává v ruce, ale on si udělá takové ukazovátko. To znamená, že vám vůbec nepřijde nápadné, že vlastně on si jenom na to takhle zcela naprosto normálně, automaticky, logicky ukáže. Ano? A potom jenom vzal ten pravý diamant. A když to udělám hodně jednoduše, tak koukejte, ono takhle si přehodil, tady už mám ten falešný a tady už mám ten pravý. To znamená, není to žádná ani složitá manipulační technika. Ten seriózní obchodník proti němu neměl pražádnou šanci, ten ho obral jako skořápkáři oberou svoji oběť.